hráče každej! Luky, ne, hráče! Odměnu! Tak se přesunte tamhle! Nepřesunu, jo, těle, dobře! Dobře, Luky! Paráda! Dobře! Dobře vytlačený! Nezmaňte! Zabekli, vole! Dva! Ač to vůbec rům. Pojď Luky, pojď ještě vytlažel. Paráda! Vytlažel! Uvíte na něj. Hej, ty jsi to úplně v tom největším prostoru. Které nejvíc na hovno. Hraj si s tím v rohu, ale ne před brankou. Před brankou to prostě kopni třeba pryč. Ne, vole, si tam s tím přizla. Pojďte, na akce jsme timeout, vole, tady nechce jít do večera. Tak určitě koučí, vole. Pojď blíž, Patrik, si dávaj to. Honza? Ale hoši. Pojďte hrát jako tým.
Luky je hráči držet, jo? Ondra taky. Mluvte na sebe, ještě jsem od vás slyšel jiný slovo. Byl. Od stole byl uzlený. Dobře, pojď tam za mnou. Anka, střemajka. Na urva!